To jsou sjezdovky. Pohled z lanovky na středisko Proskilbraná. Tak začínáme. Se nám to okolí tady trošku mění. Nějaký nový hotel. Stavby rozhodují. Akorát to počasí, to je mizérie. Odpolední program. Překračujeme státní silnici. Vyloupli se tu i běžkaři. Tak jdem na to. Tomáš možná je tady nejmladší. Jsi tady nejmladší? Ne, nejsem. Kdo je nejmladší? Honza Pavlíček. Jo, Anča a Honza. Tak co, Luci, ještě je ti zima? Tak. Až se oduchnu? Já ne. Jsem nechala na pokoji. Co vzkážeš domů? Já nevím. Mě nenapadá. Já se ti ani nedivím v tomto počasí ještě, aby ti něco napadlo. Tak Jene, v kolika stupňové teplotě jsi už lyžoval? Dneska je tak možná 12, 13, 14. No já nevím, tak kolik je dneska? Tak těch 6 stupňů asi. Proč? Je to zajímavé, že? Ano, je to hnusné. Ten sníh. Ještě něco? Stačí. Jo, děkuju. Tak Aneško, co tomu říkáš? Poprvé na lyžích. Pohodě. Jde to, zvládáš. Jak se cítíš na běžky? Tak. Jela jsi na tom někdy už? Ne. Ne? Dneska jsi kolikrát jela kopec? Dvakrát tady tento velký. Spadla jsi? Jo. Spadla jsi. Ale jinak dobrý, ne? No. Až na to počasí teda. Vidíme tam za náma, co se tam zase kupí. Tak jo, takže skvěl z lyžařského kurzu v Ostrožské Lhotě ne, ale na Kolštejně z Ostrožskou Lhotou. Je to síla ten sníh teda. Robert Chmelař. Odpolední pohled z lanovky.
První partie sjezdovky. Pod lanovkou. Druhá večeře a prezentace. I když se technologie v životu vyšší vyvíjá, základy je stále dřevo. V poslední době se začínají prosazovat zejména plastické hmoty. Vhodným kombinacemi kovu nebo laminátu s dřevem či plastickými hmotami vznikají nové druhy lyží. Většina tradičních značek lyží pochází z alpských zemí, především z Rakouska, Francie, Německa a Itálie. Kristof Gabriel a jeho zajímavá prezentace. Můžu? Můžeš. Historie lodské vyjasné kory. Vyprávění. Tak vyprávěj. Můžem. Čepice, cap, šápka, bunda, jack, jacket, kůrka, brýle, gaz, hačky, lanovka, sluníku, historie kurzů.